Stejně jako po celém světě i v Hustopečích letos rozsvítíme náš vánoční strom na Dukelském náměstí. V sobotu 30. listopadu se od 13 hodin můžete zahřát lektvary našich 5 soutěžících punčových týmů, poslechnete si koncerty a shlédnete vánoční divadlo. A po 5. hodině večerní rozsvítíme náš z brusu nový vánoční strom. Přijďte zahájit advent do Hustopečí.